Ani se nezouvej. Cože? Kalučinský střídají, do hry skáčou Straka a Výborný a obrana Kubina Špaček. Ohlášeny poslední 2 minuty třetí třetiny. Kanaďané nahazují kotouč do třetiny, ale tam je připravený Vokoun. Špaček čas odehrál a Straka ještě z povinnosti dojíždí ten kotouč, který má ale na hokejce kanadský kapitán Ryan Smith. Jovanovský. Smith. Thornton Brodor opouští branku, Kanaďané hrají se 6 muži. Útočné třetině proti 4. Rounovi tam Výborný pokazil střelu. Jovanovský, puk se odráží mimo. Není 7, vypadá to tam jak ve školce. 3/4 minuty Tak jo, tak je změníme, až budeme renovovat, no. Jovanovský. Tady je Hlaváč, může vyhodit i do prázdné Renovaci branky. plánuješ už 5 let. No, teď je to pravda. Nech toho asi něco normálně, no? Modré Neš, Thornton přebírá puk, znovu Neš. Fakt je nesnáším, nemohli byste dát třeba černý. Černý. Co jsi nějaká metalistka nebo co? Ne. Ty jsi takhle změněná poslední. Go! No ten s tím buletem. No jasně, Jarda Jágru. Ještě jeden hoši. Co děláš? Co je, Eleny? Proč mě nerespektujete? Proč nerespektuješ ty nás? Tohle je nejdůležitější zápas roku, dej mi to. Já jenom chci, abyste mě konečně poslouchali. Proč to musíme řešit zrovna teď? Protože
protože nesnáším svoje tapety. Fakt je nesnáším a vsadím se, že jste je vybrali proto, abyste mě ponížili. To ponížili. Vždyť ty si Růžovou milovala. I kdyby jo, je mi 14, to jsi nevšimla, mami. No dobře, táta ti řekl, že to vymění, tak to zase nepřeháněj, jo. Hele, není celý svět proti tobě. Ne svět. Vy dva jste proti mě každý den, pořád. Co bylo nepředstavitelného na tom, že jsem jako minulý týden třeba chtěla zůstat u Jakuba? Aha, takže jde o Jakuba. Nejde o Jakuba. Jde o to, že ty mi nikdy nedáváš prostor vyjádřit se. Ale to už přehání. My si chceme jenom dokoukat zápas, Bubu. No říkej mi. Pozor na tento. Proč nám chceš zkazit večer? Protože co? Protože vás nesnáším a chci odejít a už se nikdy nevrátit. Sledujte si tu svoji debilní hru. Tomáš Kabrle. Dostal to touč až k Jágrovi, tady je Dvořák a najíždí tam Prospal. Ještě Kubina. Jágr.